Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Jsme tady na Julišce, atletický stadion Dukly a dneska si dáme kolo versus atletika. Bude to zajímavý, protože je tady se mnou Nikoleta Jichová. Čau. No a Nikoleta je naše česká jednička v běhu přes překážky na 400 metrů, jestli to říkám správně. Ano, říkáš to správně. Tak to je super. No a proti sobě si tady dáme dneska takový battle atletika versus kolo. Dáme si několik disciplín. No a jestli chceš, můžeš ještě o sobě nějaký tady výsledky říct? Jsem slyšel, že jsi prej jako dobrá. To myslím, že uvidíš dneska. Myslím, že není to třeba to rozhodně. Uvidíme, zkusím tě porazit ve všem, co půjde. OK, já si zase myslím. Náladu, takže... Tak to je dobře, to je dobře. Já jsem taky potrénoval, takže uvidíme, kdo bude lepší. Začneme určitě během přes překážky, což je tvoje silná disciplína. A já tě prostě tady zkusím vyklepnout. Tak ať vyhrajete nejlepší. Tak jo, super, tak jdem na to. Ale docela dobrý jako. A tak dobrý, ale nevyhrál jsem. No nevyhrál, ale byl si docela těsně. Čekala jsem, že tě na větší parní. Já mám rýmu totiž, kdybych ho neměl, tak jsem vyhrál určitě. Já jsem zadýchaný. Každopádně gratuluju, super. Díky. Na další disciplíně, ale ti to nandám. A co bude druhá disciplína? Dáme asi skok do dálky. OK. A tak je to 1-0, myslíš, že ti dálka půjde líp? Uvidíme, hele, já myslím, že ty doskočíš odsud až do toho písku. Ale já si myslím, že by se měl soustředit na sebe, jo? Sorry. No já totiž nevím, jestli tam doskočím, ale asi určitě jo. Jsou zvědavý, co tam padne teďka za výkony. Mm-hmm. A jdem na to, dáme kamenušky, kdo začíná. Tak jo, kamenušky, papír, teď. A... Hele, vždycky kamen. Tak já začínám, tak jo? Tak jo. Tady. Což jo, je... tady se. Nějakých 8 metrů. Bych mohl překonat. Tak jdem na to. Ale dobrý. No moc ne teda. Hele, ale ty jsi doskočil sem a ono se to potom jako odprsklo, ale já jsem žil tady a ty jsi... Mně to přišlo, že to je třeba tady a pak se to jako rozprsklo. Jo. Takže tak ty vedeš. Znova. Vedu. Dobře, nevadí. Já si to šetřím na druhý pokus. Hledu. Jo, tak to bylo ještě o takových ještě 10 centiáků, 15 dál. Sakra. Hele, ale Vašku, já si myslím, že na to, abys mě porazil, bude potřeba něco jako trošku speciálnějšího, nějaký jako triček. Co myslíš? Triček? Já spíš jako přemýšlím, že bych si dal rádius a trošku, jako abych doletěl dál než ty, protože takhle z nuly prostě to je těžký, jo. Tak jdem na to. Nechci prohrát všechno, chápeš? Tam je jasný, že nechci. Dáme tady rádius. No a doufám, že ho porazím prostě, to si jako si nemůžu nechat líbit. Tak pojď! Hezky. No ale nejsi dál zase. Hele, o trošku, ale musím říct, že jsi to měl teda efektnější než já. Tak děkuju, no, ale stejně zase protplatný. Já jsem myslel, že dopadnu někde dál než ty a nic. Hele, ani salto nestačilo. OK, tak nic, jdeme zase na další disciplínu, no. Ale tak 2-0, bohužel, ale jdeme na další disciplínu a to je hod oštěpem. Já hlavně neznám jako žádnou techniku toho, takže bych chtěl vidět, ještě se tě zeptám, jak je to ostrý vůbec tady to. No hele, já to posud sám a... Dobrý, a teď vyházela i Bára Špotáková. Myslím, že určitě. Asi jo, že? Myslím si, že určitě, no. A já bych ti jako docela tak ráda řekla, jako jak se tím hází, no, ale na to nejsem jako moc specialista, jo. To nevadí, ale... tak zhruba prostě. Zhruba. Ten úchyt je zhruba nějak takhle, drží se to tady za to vázání. Okay. A je potřeba, aby si tu ruku měl rovně. Aha. A aby si ten oštěp držel takhle u očí. To si pamatuju, to mi někdo trenér říkal asi před 10 lety, jo? Takže jo. To je z té zhruba tak všechno. Aby si nevypichl oči tady ještě. No právě. A potom to je teda takový jako
to je taková moje finta, hodíš do toho největší perdu, co můžeš. Uh-huh. Prostě vykloubíš se rameno, ale a, někam ale dohodíš. Jo, tohle to stojí. To je moje strategie, takže... Super, super. Tak to nehodíš ale... s ramenem, jsem zvědavý. Ok, teda. Ok. Ale to bylo solidní, no. Jo. Počítá se jako ten konec toho oštěpu? Ne, počítá se, jak kam dopadl. To dotklo země. Tak to bylo někde tady, si myslím. Dobře. Ale jako já, jak hodně vidím dobře do dálky, tak mi přišlo, že tam byl přešlap trochu, nebyl? Já myslím, že nebyl. Já si myslím, že taky nebyl, ale já si dělám srandu. Uvidíme, jak jsou tam ty. Tak jo, techniku znám, prst nahoru, aha, takže aha. Easy. Takže... Jo. Ale dobrý, tak prostě easy. Technika je taková. Dobrý. Jedu. Zapnu helmu, protože tohle je dost nebezpečný. A jdem na to. To je těžká koordinace. Jedu. Ale... Co to má být tohle? Já nevím, prostě já jsem nějak se jako napřáhl, hodil jsem to i s tím ramenem, tak jak jsi radila a ono to docela jako letělo. Takže já mám být teďka místo profuzdání atletky, teda trenérka, jo? Nebo oštěpu? Já nevím, asi jo, tak asi dobře trénuješ. Každopádně jenom tak jako mezi řeči, jo. Můj oštěp je tady. A Nikči je někde tam, já tam jako nejhorší, že já tam ani nevidím, ne? Prostě kde je ta voda. Takže jako v pohodě, no, 2-1. Díky a jdeme na další disciplínu. Bohužel, musím teda poblahopřát. No. Děkuju. 2-1. No, jsi dobrý. Teďka nás čeká poslední disciplína a to je skok do výšky. Tak na co si věříš? Myslíš, že tohle to zvládneš? Ale uvidíme. Začneme na nějaké základní vejšce a potom tam postupně budeme přidávat. Já si tam pak dám rádiusek, takže věřím, že bychom se mohli dostat až někam do vesmíru. Uvidíme. No tak jsem na to zvědavá. Tak jdem na to. Good luck. Ale tak máme tam zhruba 1,15 m na první skok, takže jsi zvědavý na tebe. A já jako tradičně mám začít? Asi tradičně začni, no. Pohoda, no. Pohoda. Bylo to až moc jednoduše, budeme muset zvýšit. Jdeme na to. Tak pojď. Ty vole, dobrý. Je to tam. Pecka. Stuhlej, ale dobrý, tak zvýšíme co? Na nějakých no tak kolik? Jo. Tak zvedem o 10? Nebo o 5? Ale já si věřím, že klidně o víc. Cože? Ale dám si tam rádius. Hej, to je solidní, no? Dobrá výška. Díky. Teď já, no. Předtím jsem zaskákal na trialovém kole, na svém závodním speciálu z místa, teďka zvolím jinou techniku, bunnyhopem z toho rádiusu. Jestli zhodím, tak jsem dneska prohrál, jestli nezhodím, tak je to, tak jsou pořád ve hře. Doufám, že mě vyjdou kroky. Hezky. No zvýšíme. Já jsem větší rezervu než já, ale. Ale dobrý. Uvidíme, děkuju. Dobrý. Uvidíme. Jedna. 145. 145. Super. To je dost? Pojď, dávej. Yes. Ještě. A trošku se to kýve, ale solidní. Dobrý. Jako to bylo úplně na milimetry přesně. Ti závidím. Zase ukáž, hele. To musím dát taky prostě. Tak let's go. V pohodě. Myslíš, že v pohodě? Myslím si, že v pohodě, že ti tam můžu dát třeba metr víc, jestli chceš. O metr víc? Jo. To asi ne. A myslím, že jo. Hele, tak máme tam teďka 170 cm. Ale jako fakt doopravdy je tam 170. A jedeš, pojď si, fandím. Pojď. Ale to nedám, to je strašně vysoký už. Nevadí, aspoň ti to ladí k tričku, ta laťka. Jo, díky, no. I tak no, super. Díky. Ale to taky neznamená, říkám, že já to dám, že? Takže, to je pravda, no. Tak já jdu na to a uvidíme. No, ten pohled není úplně příjemný, hlavně mě svítí do očí, tady slunko, ale nebudu se vymlouvat. Kolo mě přišlo, že letělo dřív, než jsem letěl já, ale juhu! Ale kolem se ti, uznávám, že teda do vejšky jsi lepší skokan. Sorry, no, ale 2-2, tak rozstřel si prostě necháme na někdy jindy, no.
Tak jo, atletika versus kolo máme dneska za sebou, skončilo to remízou, 2-2. Zaplať pámbu. A třeba někdy dáme nějaký rozstřel. Já doufám, že vás video bavilo. A každopádně, jak ty jsi to užila dneska? Já jsem se to užila dost. Je to dneska moje druhá fáze, takže jsem určitě i něco natrénovala, protože mám přípravu, takže z toho mám určitě radost. A no, co tě bavilo nejvíc? Měla jsi výška? Hele, mě určitě oštěp, protože tam jsem jako hodil podobně jak Bára Špotáková, takže to mě jako těšilo samozřejmě. Ale chtěl jsem se tě ještě zeptat tady, abys řekla divákům, co tě vlastně čeká v příští sezóně. A v příští sezóně doufám, že mě čeká mistrovství světa v Budapešti, takže u těch závodů bude určitě dost. 6.6. je tady vždycky na Julisce Memorial Josefa Odložila, takže určitě mě můžete sledovat a podporovat mě na mojí cestě. To je jasný. Já ti taky držím pěsti, ať se ti daří samozřejmě v kariéře. Taky. Ráda určitě, jsem tě viděla. Taky po dlouhé době, přesně tak. Určitě mrkněte tady k Nikči na její Instagram, můžete i na můj. Můžete taky odebírat můj YouTube kanál, napište nějaký koment, třeba která z disciplín se vám dneska líbá nejvíc a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Sportu zdar! Sportu zdar, čau! Čau!